Tak zdravím do Bruselu. Hele, zatím to vypadá takhle. Jsme tam napasovali ty druhé dveře. Všechno nám to krásně sedí. Ale brousím je a budu je stříkat. Jo? Tady ještě budu to okýnko teda ti vyřezávat. Jo, ještě to nemáme teda zateplený zevnitř. Tady jsme to takhle vyrovnali. Tady ještě teda budeme dovařovat. Ještě na tom práce dost, no. Tak zatím to vypadá takhle, no. Ale důležitý je, že dveře nám krásně sedějí. Jo, tadyhle klame ta guma, že vypadla, jo. Tam ještě nenasadili. No a ta guma ještě tam přijde pořádně nasadit, protože tam ještě budeme brousit.